Ahoj, jsem Maki a vítám kozy dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme oby od Niky, takže děkujeme, takže to Ven Maki oby samozřejmě zase od Niky. Určitě se nám to bude líbit, už se mi to líbí, že to takový květinový. Tak ono se to taky jmenuje květinový, že jo? No, vidíte, květinový oby, krása, už se na ní těším, tady máme krásný kytky, kdo nevíte, jo, já o tom třeba moc nemluvím, ale já zbožňuju kytky, teda hlavně domácí jako klasický jako pokojovky, protože nevím, ráda bych furt něco nakupovala, ale už nemám kam a je to takový jako jim háj. Neboj, yeah. Za chvilku budeš mít místo a habaděj. No, to uvidíme. Tahle ta kytka vypadá moc hezky, tyjo. Tady máš kytky v tom, v košíku. V košíku, do kterého jsem neskočila. Upsík. Kytky v košíku, nevím, mně se i líbí, je ono to je jako nějak extra daleko, ty voga, tak to asi se skočím ze strany, abych neskákala na ten vršek, protože tam to jako nedoskočím. A, lepší. A, dobrý. Fa. Bacha na zabíjící květiny. Okej. Aha, tyhle ty mi dost připomínají klasický část simíkách, co máme a tak. Venda Maki. Venda točit svoji část nebude, protože dneska už točit nechce. Fakt jsme to točili celkem dost a teďka jsme se chtěli jsme točit něco a vůbec to nešlo. Takže úplně se radím, Venda tam prostě skáče přes krásný kytky, fakt boží kytky. Co tam máš napsaný, Vendo? No, že v Rindě jsem si asi přičuchnul k nějaký kytce a říkám, že hrozně smrdí, no. To je taková ta normálka u mě, no. Je pravda, že Venda, když si někdy čuhne k nějaký kytce, tak řekne, teď to nějak nevoní, jakože to moc necítí. Já tady mám napsáno, tak krásně voní. Ano, přesně, to bych určitě řekla. Jako i venkovní kytky mám strašně ráda. Fakt, nevím, mně se líbí, jak to vždycky hezky kvete a prostě obecně ta zahrada nebo cokoliv jinýho, tak je úplně, jak je to barevný, vypadá to strašně hezky. Ty tady máš odpočinkovou lokaci? Zónu, ano. Ježiš. Okej, no tak pojď sem, ne? Mám k tobě přeskákat asi, jo? No má, měla bys, no. Jo, aha. Že jsem pak čušel, jak tam jenom ne, nejdu poukala. Sem, co? Počkej, ne, nejdu sem cílá rybka. Jo, čilá rybka, ty si běž sednout tlenochu. Maki, běž si odpočinout. Počkej, zkus si sednout. Dobře, sedíme, no. Je, to je hezký. Tady poprvé vidím, že jsem teďka menší než Venda, což je neobvyklý, ale můžete si všimnout. Sice se takhle vypadám, že jsem menší, ale nohy mám delší. Ne, já bych spíš řekl, že to je jenom blbě usazený. Spíš se sedí doprava. No, vidíš? A furt mám nohy trošku níž. Ty jsi hodně vysoko. Divný to je. Jdeme pokračovat, jdeš doprava nebo doleva. Vážně jsi to chtěl takhle ovca. Já jsem chtěl na ten lotus, no. Lotus, ano. Lotus. To je rádou strašně zajímavá kytka. No nic, jdeme skákat dál. Tady teďka bude mít, ježiš, Mara, nějaké otázečky, na ty se velice těším. Aje, to se dopadne. Aje, to dopadne, a naštěstí. Protože nevím, jak se vám líbí moje oby, tak tady máte otázku. Okej, jo, musím to projít, dobrý. Líbí se ti moje oby, ano, ne, samozřejmě, že ano. Chcete další oby, ano. Moc se na ní budeme těšit. Jaká je vaše oblíbená květina? Já bych dal spíš tuhle. Aha, tak ta prej ne. Tak. Jako takhle? Ale? To asi taky ne. Mně třeba se jako hodně líbí tulipany, akorát mě mrzí, že moc dlouho nekvetou, že rychle odkvetou. Takže jako, že to mě tam nešlo vyskočit. Prej tahle ta taky ne, tak já nevím. Tak to bude, ven do toho musí být tohle. Ale to nešlo. No, jde, akorát neskákej, prostě les. Prostě jenom les. Les. Jejda, teď jsme se rozpadli, až mi z toho vypadaly vlasy všechny. Cash by i v realitě. Dobrý, tak to je ta třetí. A teďka to bude která? Druhá, třetí, zkusíme tuhle tu třetí. Dobrý, třetí to není. Možná to bude prostřední, že vyzkoušíme vlastně všechny kytky. Já na to nemůžu furt vylézt. No, dobrý, konečně. Prostě musíš líst, nemůžeš to. Tak co, je to prostřední? No, hurá. Je to prostřední, sakra, teďka mi to taky nejde vylézt, dobrý. Hop, hop, nahoru. Kde je ten žebřík? Tady ten žebřík. Dobrý. A druhá, co tam máš pak? Nebo i pampelišky, ale ty taky moc dlouho nevydržej. Jako, mám tady hop, hop, nahoru. Hop, hop, nahoru. Ježíš, asi tady Niky má svůj oblíbený lotus, protože jako musí se nechat lotus, je fakt krásný. Teďka mám skočit sem. Jo, dobrý, mám to. Krása. A teďka po kytkách, okej. Okay. Oh, to vypadá hodně epicky, tak to se mi hodně líbí, tohleto. Okay. Co máme dál?
kytky, nevím. Takový fikus bych řekl, že to bude takový do květináče. Vypadá to tak aspoň. Jak to aspoň přeskáčeme a pak skáčeme po čem, Bendo? Hm, co to bude za most? Jo, motýlek. Takže vlevo, vlevo a vpravo. Ano. A vpravo. Počkej, a to je konec? To je konec? Jo, ale tohle je hezký. Počkat, ale vidíš, že ještě tohle v dálce je tak nějaká lokace. Počkej, tohle je konec v případě, pokud nebudu na serveru, pokud budu, mohu vám teleportovat na další dvě stage. Jenom pro Vendu a Maki, stačí, když mi do chatu napíšete slovo teleport. No jo, ona tu není. Jdu jí zavolat, počkejte. Tak Marča nám jí možná sežene, Niky. Bylo by to fajn, já si aspoň tady odpočinu tady na houpačce, nemusím nic dělat a houpa si to za mě, což je fajn. A líbí se mi, jak to ty okvětní lístky nebo ty listy obecně jakoby padají dolů, to je mega cool. Tak, místo toho, aby se nám připojila Niky, tak se nám připojila Cookie. A ještě budeme očekávat. Asi je teďka takový nepraktické období pro alergiky skrz tady ty kytky, teďka, když jsem si vzpomněla, protože Venda posledních 14 dní nedělá, nebo týden 14 dní, nic jiného nedělá, než jenom smrká. Takže jo, to je hrozný. Lituju ty, kdo máte alergii na pily a kytky a obecně cokoliv něco jiného, tak vás lituju, já to neznám, takže mě to trošku mě to mrzí, ale zároveň jsem ráda, když vidím, kolik nudlí Venda vždycky za den by potřebuje ze svého těla, tak to je hnus. Tak, Niky se asi nedočkáme, což jako vůbec nevadí, tohle jako bylo krásný, když se takhle kouknu dozadu, tak tady bychom teda skákali po nějakých dalších kytičkách, zároveň po květináčích, kde ještě nic neroste nebo není nic zasazenýho a máme tam nějakou ještě ceduli, co tam ještě něco napsanýho. Bohužel, já se podívám, počkej, co tam je napsanýho, schválně, je tam, minutku, tak ještě, tak natočit, malinko, natoč se, no. Tak tohle je konec tohodle oby. Ano. A ještě jedna věta tam je, počkej. Minutku, já to musím, tady, pohodě, tady. Pohodě. Doufám, že se líbilo a smutnej smajlík. Nechápu, proč smutnej. Rozhodně se nám to líbilo, rozhodně. Je to takový zase úplně jiný styl, bych řekla, než jako obecně, co tady máme, takže tohle ten styl se mi líbí, Vendo momentálně si teda spadnul. Jo, pivo mě schodil. Hlavně se mi líbí tahle ta fontána u tým vždycky zůstane, to se mi fakt líbí. Bude to asi krátký video, což si myslím, že vám jako vadit nebude, bohužel není to tak dlouhý, aby to bylo dlouhý video nebo delší video. Takže tak, to vůbec nevadí, nám se to i tak líbilo, my se uvidíme teda u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.